Čau holky a kluci, já vás tady vítám u dalšího videa. Jsem strašně rád, že jste tam zmačkali tlačítko play a vidíte mě. A hnedka na úvod všechny zvu v neděli, tuto neděli od 9 hodin na Staromák na pražský maraton. Bude to pecka. Běžím. Já tam běžím. Jestli mě chcete vidět, jak tam lezu po 4, tak přijďte. Je to hustý. Fakt to bude hustý. Mým cílem je zaběhnout to všechno po 3 hodiny. To je opravdu síla. To neskutečný. Nikdy v životě jsem neběžel maraton. Nikdy v životě jsem neběžel víc než 42,195 metrů, 42,195 kilometrů, nebo jak se to říká, nebo kolik to je. Ale jdu na to, chci to mít po 3 hodiny. Trénuju pouze od konce ledna. A to jsem začal trénovat, že jsem začal běhat 20 minut denně. Až dneska jsem konečně uběhl nejdelší vzdálenost. Běžel jsem víc než 2 hodiny. Tempo bylo výborný. A teďkon to mám fakt plný brejle. A to je, ještě mi chyběla 1/3. Nikdy v životě jsem to neabsolvoval. Tak jestli mě chcete vidět, jak tam lezu po 4, dražte. No, mým cílem to asi bude zaběhnout, ale tajný cíl mám v hlavě, že to chci zaběhnout po 3 hodiny, ale uvidíme, asi budeme hodně improvizovat u toho. Ale každopádně má tam být skvělá atmosféra, mají tam být bubeníci, hezký holky, občerstvovačka, tak myslím, že to bude stát za to. A rozhodně minulý rok tam bylo 9 000 lidí, běžců přihlášených. A myslím, že letos měsíc dopředu už bylo vyprodáno dávno. Takže to je taky hodně zajímavý. A mám startovní číslo 663. Takže rozhodně doražte a já vám slibuju, když si vezmete foťák, tak se se mnou můžete i klidně vyfotit. A já teda zdravím všechny návštěvníky blogu samsebou.cz a věřím, že vás tam všechny stateční, kteří dorazí, uslyším a uvidím. Takže krásný den a zatím. Ahoj.